Tak já pomůžu z kraje, dám slovo Danielu Sulicovi. Děkuji. Ještě dobrý den, dámy a pánové. Já děkuji autorům tohoto projektu, že mě k němu přizvali, leč jsem v tom celkem okrajovým fenoménem. Jako politolog se zabývám zejména tedy geopolitickými otázkami a teorií konfliktů, dále tedy barevnými revolucemi. A jako takového mě oslovili autoři projektu, jestli bych se nějakým způsobem nechtěl k té knize vyjádřit v nějakém krátkém komentáři, tak jsem tak učinil. Ten komentář je součástí té knihy, je takovou tou přidanou hodnotou, protože ta kniha samozřejmě jinak je převzatá zpráva o lidských právech, o porušování lidských práv na Ukrajině. Já jsem se zamyslel nad tím, co to vlastně znamená to porušování lidských práv a také nad tím, jakým dvojím metrem měříme lidská práva nebo vůbec události ve světě. To považuji za velice povážlivou záležitost, protože i my můžeme jednoho dne být oběťmi takového dvojího metru, aniž bychom si to nyní třeba uvědomovali. A zatím sami měříme dvojím metrem. Vnímáme věci, které se dějí na Ukrajině, velmi zvláštním filtrem, protože jako bychom velmi rychle zapomněli, co se zde v minulém století odehrávalo. To byly velké hrůzy. Samozřejmě i v té druhé světové válce, kterou mám na mysli, byla naše společnost trochu poněkud rozpolcena, že zde existovali ti, kteří obhajovali své svobody a nechtěli být součástí nějakého protektorátu, a pak zde byli i tací, kteří samozřejmě chtěli být součástí protektorátu, chtěli mít protekci, dostali z toho vlivné funkce a světě tu se jejich potomci opět je nalézáme v české politice. A podle mě jsou to ti, kteří právě velmi hlasitě křičí jako zloděj, když křičí chyťte zloděje a ukazují na Rusko. Přitom zastírají veřejnosti fakta, která jsou do nebe volající a která například tato kniha v českém překladě nyní českému čtenáři nebo těm zájemcům o tyto fakta předkládá. Na závěr bych právě řekl, že ty události na Ukrajině nejsou černobílé, tam samozřejmě existovala nějaká vládní garnitura, která byla konkurenty vypuzená zcela demokraticky, to musí být řečeno pořád dokola, protože ten převrat za podpory neonacistů, který je prezentován jako zcela legitimní záležitost v rámci nějakého odporu mas proti útlaku, což není pravda, možná tam tyto elementy byly, ale byly okamžitě uneseny a zneužity těmi vlivovými skupinami, které tam hrály roli na zakázku a s agendou cizích mocností. Myslím si, a to bych řekl opravdu na závěr, že Evropa by se měla stydět za to, že něco takového dopustila. Evropa jako kulturní prostor, jako geopolitický prostor, i jako tedy institucionální veřejnoprávní instituce Evropská unie, která na tom nese svůj značný podíl a měla by nyní vzít zpátečku, protože jestli to půjde tímto směrem dál, tak nám hrozí, nejen jak se tedy často říká v této souvislosti, nějaká horší forma války, než která je již nyní, pakliže existuje horší forma války, to válka je v každé formě strašná, chci dodat. Ale hrozí nám také to, že se tento konflikt může rozšířit i k nám a že zde již tak rozštěpená společnost si může také vjet do vlasů a může být zcela legitimní napadnout například pořádkové síly, tak jak to bylo v Kyjevě na Majdanu, což považujeme za nelegitimní. A pod takovýmto nebezpečným precedentem se může dojít k chaosu a můžeme skončit ve stejně špatné situaci, v jaké se nachází nyní lidé celé Ukrajiny. Zde hovořím tedy jak o těch, kterých práva jsou porušována, kteří se nacházejí na té straně opolčenců, tak i těch Ukrajinců, kteří se vlastně čím dál tím hlouběji propadají do toho bahna těch dopadů tohoto vleklého již více jako trvajícího konfliktu. Děkuji. Jo, děkuji Danielu Sulisovi.